vím všechny kačenky v České republice. Já jsem zrozený Ital, co dělá pro vás radost a vaří pro vás ty nejúžasnější věci na celém světě. Dneska si uděláme krupicovou kaši. Trvanlivé mléko, polotučné, je na celých 5% trvanlivé. Zase od krávy Matildy. Matilda je všechno. To je prostě boží, boží. Boží kráva Matilda. Potom budete potřebovat krupičku, krupičku pro děti, pro ješky, pro zvířata. A hlavně pro mě, to je dneska, vám z toho uvařím krupicovou kaši. Maslo budete potřebovat. Maslo klasik Kaufland. Kaufland. Ne Albert. Albert je pro případy, když máte hlad. Albert. Ne. Kaufland. Klasik maslo. Kranko. Kranko kakaový. Kakaové sny. Popové sny. Neuvěřitelné sny. Kakao s mlíkem je to, co dokáže udělat dětem radost. Kakao Kranko. Kupujte. Poslední věc, mám tady moučkový cukr od naší babičky z cukrárny. Cukrárna, cukrárna, prostě cukrárna od naší babičky. Babičky krupicová kaše. Se hodí moučkový cukor. Cukr se tam hodí. A zbytek nám dobí, co se našli sebe doma. Já si myslím, že můžeme jít hned na vaření. Protože nejen vaření umí mé baby, ale i já. Jsem tu od toho, abych vám to tu naučil. Teď budeme dělat postup. Naléme si 500 ml mléka. Já mám 250, takže udělám 200, 200 a 100. Léme, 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 léme. Do hrnce, velkýho hrnec. Ještě jednou 200. A ještě, potom dáme 100. Máme mlíko, nebudeme používat. Teď si s mlíkem přesouváme k plotince. Jdeme tam, teď si připravíme máslo na plotnu. Ale nejdřív si zapálíme zápalkou, zápalnicí. Říkejte si tomu, jak chcete. Jdeme na velký plamínek. A hned zapálím. Tada, máme ohýnek. Teď stačí jenom na tohle a rychle dát nějaký maslo, je jedno jaký, použijte kolik a pro kolik lidí vaříte, je to jen na vás. Teď to hezky prostřete potom, ať to víc klouže, ať to víc profukuje. A čekáme, až se to pořádně rozehřeje. Čekáme. Teď jdeme si připravit to mlíko s krupicovou kaší. Maslo se nám už udělalo. Teď dát na stranu. A teď jdeme na to mlíko, jak jsem sliboval. Nejdřív si zapneme troubu zase zapalovačem. Říkejte si tomu, jak chcete. Zapálíme na malou. A zapálíme hezky. Mlíko teď vložíme. A hned dáme velkou. A teď se to hezky rozehřívá. A až to bude hotový, tak to stěšíme zase na malou. Jak prostě chceme. Že jo, mlíko už máme hotový. Rychle to stlumíme. Už jsme to stlumili. Ještě trochu promícháme. Dobré. A můžeme přidat krupici. Dáme 4 nevrchovatý lžíce. Raz. 2. 3. Numero uno. 4. Tak by to mohlo stačit. Si přesunu. Teď mícháme. Mícháme, aby se nám to hezky jakože promíchalo, aby to vytvořilo tu krupicovou kaši.
pizzi už máme hotovo. Skoro. Teď ho promícháváme, aby se nám to ještě víc uvařilo, udělalo. A už máme hotovo, takže můžu vypínat. Máme vypnuto. Máme hezky uděláno mlíko s krupicovou kaší. A můžeme asi jít pomalu servírovat. Právě můžeme jít servírovat. Nadáme si krupicovou kaši. Nadáváme. Aby tam to prostě, aby to bylo výtečná krupicová kaše. Ještě malinko. To máme. Teď si pocukrujeme možkovým cukrem. Nasypáme do tohohle. A sypeme, a pokud to nějak půjde, sypeme. Zmačkáme. Jestli to nepůjde, to je jedno, tak nasypeme. Vrátíme zpátky. Teď si uděláme kakao. Teda neuděláme, ale nasypeme. Potřebuju pár lžiček. Jednokoliv, jak to máte rádi sladký. A takhle to stačí. A ty použijeme máslo, co jsme si opět připravili. Vemu tu levý ruky. A takhle polej. Nádherný. Takový dvě. Ještě utřu. Olíznu. A můžeme podávat naší připravenou kaši. Můžeme ochutnat. Nejdřív to promícháme. Aby to nebylo tak hajs, tak horké, tak hot. Se říká po anglicku. Promícháme. Tak pořádně. Ať to vidí celý svět. Teď bývá jen ochutnat. Dámy a pánové, je to neuvěřitelné. Krupicová kaše se mi podle mě hodně povedla. Určitě zkuste recept od Jana Šindeláře, protože takovýhle jídlo nikde jinde nenajdete. S pánem Bohem se s vámi loučí Jan Šindelář, gynekolog, fyziolog a předseda SSS. Naschledanou u dalšího vaření s Honzou. Bye bye.